A jak se to Hej, dělá? Josefíno, mohla bys nám říct mezi tím, co si chlapci sundávají pod prsenky, jak jsi spokojená s námi jako s ansámblem? Jede to podle tvých představ? Jedeme podle horizontu událostí, který se naplánovala? Inu, tak víceméně ano, protože premiéra, že jo, měla být v září, což jako jsme se sekli v podstatě úplně o kousíček, za chvíli bude teda leden, což je fakt jako chvilička. A já jsem vždycky hezky voní. A květy. A Mouchatece! jako vyvíjí se to opravdu podle mých představ. Prostě je to fakt jako, jsou to minimální změny, jako těch 5 měsíců nebo kolik to prostě na to se už zapomene. Takže skvělý. Ukážeš nám na závěr nějaký prostý gesto. Já nevím, jestli to umím. No. Jsou to prsa? Ale na tohle se budou dívat i moji křesťanští přátelé. Počkej, tohle